Dialoga. Dialogovi dělá dobře tenhle prostor, Dialoga v šanci. Marek Dialoga dostal komu kotoučí a prokličkoval se až před Košičkina. Yes. Paul Dowd, is that a penalty shot? It has to be. Got to be. Penalty shot. The 6'4" defenseman, Marek Dialoga, on the move. Forehand scores. That's amazing. This is not amazing if you're Swedish. Breaking in shot scores. What a shot, Marek Dialoga. Mikko shot the line. Cross ice. Score. Dialoga. A teď pozor, Marek Dialoga dává gol! Spartané to sehráli výborně a Hradec vlastně zaskočili, protože v útoku se objevil obránce. To snažím pomáhat útoku, lebo vím, že to pomůže aj útočníkom. Útok se musí doplňovat aj backmi a zase naopak oni nám musí pomáhat zadu a si myslím, že o tom je teraz moderný hokej. Dialoga prorovaje se po kraju. Gridače i gol! Великолепный просто. О, Марек Дялога сейчас, конечно.